Data brokers. It's a multi-billion-dollar industry because consumers have very specific interests and needs and preferences. The world has a privacy problem. It is everywhere. This is an issue of existential concern for us. Jaká data o nás sbírají firmy nebo stát? Tak těch dat je skutečně obrovské množství. Můžeme to rozdělit skutečně na data, která třeba se sbírají na základě, řekněme, nějakých zákonů. Třeba zdravotnická zařízení sbírají o nás spoustu zdravotnických dat. Banky sbírají informace o tom, jak platíme, kde používáme platební karty. Samozřejmě stát má také obrovská oprávnění, pokud jde o ten sběr dat. Předáváme spoustu dat využívaných k marketingu. Samostatnou kapitolou pak jsou třeba různá zařízení, ať už mobil, ale v podstatě jakékoliv zařízení, která jsou připojena k internetu. It could be every click you make, every tap on your phone, every piece of information that you share with a third party could be in the hands of data brokers, could be under the eyes of the National Security Agency of the US government. So there's really a lot of surveillance online these days. And that is also mostly because the laws that we have are not properly enforced. The GDPR, the European Data Protection Standard, is a really good law in theory, but it is not implemented in practice. This is sadly very often where European laws are failing us. And it's our job to increase that situation and to make it better for citizens. Veľa ľudí má taký pocit, že ich sociálne siete odpočúvajú a že vlastne až tak dobre sú schopní cieliť tú reklamu. A ono to nemusí byť ani o odpočúvaní, proste tie algoritmy sú fakt dobré v tom, že nám ukazujú to, čo chceme vidieť, či už na základe toho, čo robíme my, ale aj na základe toho, čo robia ľudia z nejakej našej sociálnej skupiny. Na základe skupiny alebo desiatok stránok, ktoré človek olajkoval napríklad na tom Facebooku, je možné celkom jasne identifikovať toho človeka a možno podľa mňa viac, ako ho poznajú vlastní rodičia. Data brokers. It's a multi-billion-dollar industry encompassing everyone from credit reporting companies to these weird people-finding websites that pop up whenever you Google the name of your friend's sketchy new boyfriend, to these names that you may never have heard of. But what all these companies have in common is they collect your personal information and then resell or share it with others. A co s našimi daty dělají například korporace? Tak korporace samozřejmě, pokud tím myslíte takové ty velké korporace typu Facebook, Google, Amazon a tak dále, tak skutečně to jsou firmy, které v podstatě jsou založeny na sběru dat, proto také ty jejich služby jsou často zadarmo. Problém je, že často nemáme vůbec informace o tom, jaká ta data vlastně mají, jak s nimi nakládají. Ty společnosti prostě žijí z toho, že dokáží cílit zejména marketing, ale ten marketing si nemusíme představovat jenom jako, že nám někdo prodá pračku, ale může to být i ovlivňování volebního chování a manipulace v podstatě jakýmkoliv směrem, který si zaplatí ten zákazník. Kdybychom to jenom přepočítali na to, kolik vlastně z nás vysají jenom v těch datech peněz, vlastně tady ty firmy, kde pro nás to může jako vypadat, že to vlastně zdarma, že tam něco někde naklikám, někde na Google, něco občas napíšu sem a tady kliknu na nějakou reklamu, co to má za hodnotu. Jenže když je nás tady třeba 10 milionů v Česku a používáme jako různý tady tyhle ty weby každodenně, kdybychom to přepočítali na zlato, já jsem to jenom někdy teďka zkoušel odhadnout, ale v podstatě to jsou snad desítky kilo zlata, co od nás tady takhle vyvezou každý den tady tyhle ty firmy vlastně v těch penězích, kdybychom přepočítali ty data na peníze, jo. Takže teďka mi neberte úplně vážně, protože to byl jenom takový rychlej odhad, ale oni na to vydělají, nezdaní to a vyvezou si to takhle pryč. How can we defend ourselves against data collection? There are many things that we can do individually. The choice of your browser is one. Don't use Google Chrome, use Firefox or Brave, or at best use the Tor browser, which is a really privacy-friendly tool of technology that can also circumvent censorship. We have it in our hands to decide which search engine we use. Don't use Google, use Startpage or DuckDuckGo. We can choose many of the messengers that we use, and Signal is definitely better than WhatsApp. So, as you're aware, we're in the midst of a storm of global attacks on the human right to privacy, with governments, security services, AI companies masquerading as NGOs,
and a lot of money with very little transparency, hard at work trying to walk back the few safe havens we've been able to carve out against the ferocious surveillance business model and the states that skim off of it. Co je to evropský prostor pro sdílení dat? Evropský prostor pro sdílení dat je určitý systém, vlastně, který vypracovala Evropská unie, představila ho ten návrh toho nařízení, představil Evropský parlament a Rada Evropské unie. Já jsem se k tomu dostal ve výboru pro evropské záležitosti. Připomínám, že to pouhý návrh. A v podstatě se jedná o to, že oni to deklarují jako systém, který umožní sdílet zdravotní data prostřednictvím internetu, tak, aby vlastně ty data, které leží ladem na těch zdravotnických zařízení, u těch lékařů, s nějakým způsobem racionálně sdíleli a tím pádem se zlepšila diagnostika, zlepšila se prevence, zamezilo se opakovaným vyšetřením. Takže to je ten jako pohled Evropské unie, to je takzvané primární sdílení dat. A pak je tam sekundární sdílení dat, což si myslím, že je to gro toho nařízení, protože to má umožnit, já to řeknu, to nejedná se o sdílení, ale spíš o přesun těch zdravotních dat k žadatelům o tyto data. A musíme si uvědomit, kdo jsou žadatelé o těto data. Jsou to politici, jsou to statistici, jsou to regulátoři, jsou to inovátoři a jsou to vědci. Ty data podle Evropské unie, podle toho návrhu nařízení, mají hodnotu za rok mají hodnotu 25 až 30 miliard euro a počítá se, že za 10 let ta hodnota bude 50 miliard euro. A má z toho profitovat někdo, do ty data sebral, získal, zpracoval a předal a teďka už jsem to tady zmínil, kdo to bude, přeložíme to do češtiny. Budou to farmaceutické firmy, biotechnologické firmy a firmy, které se zabývají vývojem umělé inteligence. V tom nařízení je napsáno, že chtějí genetické a genomické složení patogenních organismů, to je jeden z bodů. A to není všechno. Samozřejmě oni chtějí veškeré data, které se týkají zdravotnictví. Takže oni chtějí veškeré data z toho primárního systému, kde budou to sdílet vlastně ty zdravotnická zařízení, co jsou veškeré nálezy, veškeré propoučecí zprávy, laboratorní výsledky, obrazovou dokumentaci, dispenzarizace, léčbu, doporučení. Chtějí environmentální, behaviorální a sociální aspekty, které se týkají zdraví. To znamená, oni chtějí vědět, jakým způsobem ovlivňuje zdraví zevní prostředí, přírodní mechanismy, sociální prostředí, chování, pracovní prostředí, tak prostě oni potřebují ty data nějakým způsobem zesumarizovat, přiřadit si k sobě, dát to umělé inteligenci, protože to už není schopen jednotlivý ani skupina lidí zpracovat ty data. Ale je to krásné krmivo pro umělou inteligenci, která to propojí, bude tam hledat ty skryté vzory v tom a bude tam hledat i to dobré, já neříkám, může najít velmi dobrých a užitečných věcí. Bez pochyby ano. Ale může najít i velmi špatných věcí, které se dají zneužít. You will travel with your health data. Žele sve naše medicinske podatke, medicinske slike, popratne nalaze, laboratorijske nalaze i otputna pisma učiniti dostupnima industriji. We believe that we need an harmonized framework where we maintain and we keep and we preserve the promise of making secondary data available for research. We want better healthcare, we want more efficient healthcare, we want faster healthcare, we attract research and development of new medical technologies within Europe so that we are not dependent on third countries anymore like we were before. All of these are political priorities for the EPP and I think EPP is instrumental in making this happen. To nařízení má přijít platnost v dubnu 2024 a to si povšimněte toho termínu, protože to těsně před evropskými volbami. Takže tam je určitě obava, že evropské volby mohou změnit politické zastoupení těch politických stran, tak se to z mého pohledu, aspoň tak, jak to chápu, nějakým způsobem narychlo schválí. A do 5 let vlastně se to má nějakým způsobem aplikovat tak, aby vlastně za těch 5 let už to bylo jakýmsi způsobem
povinné a už to bylo pod sankcemi. Chtěl bych, abychom se nad tím zamysleli. Ti lidi, které to zajímá, kteří mají ty znalosti, kteří jsou dostatečně zvídaví, inteligentní, abychom se nad tím zamysleli a tímto směrem napřímili naše uvažování. Tak my vlastně se zaměřujeme jednak tradičně na problematiku ochrany soukromí a jednak právě nově poměrně posledních, řekněme, 3-4 roky na téma digitálního vyloučení a práva na analog, to znamená zachování prostě práv těch, kteří z různých důvodů nevyužívají moderní technologie. Co se týče ochrany soukromí, hodně se zaměřujeme třeba na činnost státu, otázku bezpečnostních složek. V poslední době jsme se hodně věnovali tím novým nástrojům, třeba biometrickému sledování ze strany policie, využívání vlastně biometrických identifikačních systémů. Dlouhodobě řešíme třeba problematiku DNA databáze, také ze strany policie. Řešili jsme vnucování datových schránek vlastně občanům, kdy najednou prostě obrovské množství živnostníků dostalo datové schránky. Do dneška prostě 100 000 se do nich nepřihlásili a kouká z toho veliký problém, protože prostě jim tam něco doručováno, oni nevědí co a jednoho dne tady můžeme čekat nějakou další vlnu exekucí, na jejímž počátku prostě stál neuvážený krok ze strany státu. Takže policie sbírá biometrická data bez vědomí těch občanů nebo bez nějakého povolení? Je to tak v podstatě. Policie má povolení vytvořit databázi digitálních fotografií, které je dneska asi 20 milionů fotografií z občanských průkazů, z cestovních pasů a dalších vlastně státních registrů. No a policie si tuhle databázi vzala, koupila si software na rozpoznávání obličejů a vlastně začala srovnávat ty fotografie zjištěné třeba z nějakého místa činu, můžou být jako vyfoceny na místě, když nemáte třeba identitu toho člověka, ale můžou se klidně vzít třeba z nějakých kvalitnějších kamerových záznamů a to se porovnává proti té databázi těch 20 milionů lidí. Problém je, že tohle vůbec není zakotveno v zákoně, není tam zakotveno, že by policie tohle mohla dělat. Je to všechno regulováno vlastně nějakým interním pokynem policejního prezidenta, který se nám jako podařilo částečně dostat na základě zákona o svobodném přístupu k informacím, ale velká část z něho je pořád začerněná. Štátne inštitúcie zbierajú napríklad informácie o všetkých našich nakupovacích návykoch. Ešte donedávna vlastne fungovalo v Čechách EET, na Slovensku stále funguje e-kasa, čo znamená, že keď na Slovensku si človek v akomkoľvek obchode kúpi napríklad 10 rohlíkov a jednu fľašu vodky, tak tieto informácie sa ten finančný úrad automaticky dozvie. Samozrejme môže si vyžiadať informácie od spoločnosti ako Visa, Mastercard, môže to skorelovať, to znamená, že môže presne zistiť, kto ten nákup spravil. Prípadne informácie od mobilných operátorov a cez nejakú GSM trianguláciu dokáže zistiť, že kde sa ten človek nachádzal. Takže kombináciou rôznych databáz dokáže vlastne štát získať extrémne veľké množstvo citlivých informácií. Najlepšia ochrana, ako sa vyhnúť špehovaniu finančných transakcií, je nepoužívať platobné karty a používať hotovosť. A pokiaľ je to možné používať bitcoinové transakcie, špeciálne Bitcoin Lightning, ktorý je anonymný, alebo Monero transakcie. Ja osobne veľmi rád platím hotovosťou, sa ešte dá. Takže hotovostná transakcia je anonymná. Pre mňa je to principiálne, pre mňa je to proste, nevidím dôvod, prečo by niekto mal zbierať informáciu o tom, že kde nakupujem a za koľko peňazí. Veľmi dobrá vec, ktorú v Čechách môžete robiť, je využívanie anonymných SIM kariet, pretože SIM karta je sledovacie zariadenie. Vlastne keď máte SIM kartu v telefóne, tak zase nejaké inštitúcie, a nevieme úplne presne aké, ale teda minimálne mobilný operátor vie presne v každom momente, kde sa nachádzame. Dobre, asi mi to nezachráni život, keď som anonymný pred nejakým mobilným operátorom, ale je to niečo, čo si vlastne tým, že proti tomu aktívne bojujem, tak si to vlastne uvedomujem, že áno, tak ja stále nosím toto zariadenie, ktoré ma sleduje. Zistil som, že vlastne oveľa častejšie nepoužívam tú mobilnú sieť, že keď sa pohybujem na miesta, kde sa nachádza Wi-Fi, tak som proste v airplane móde a ani neuploadujem tie dáta, aj keď nie sú nikdy viazané na moju identitu. Už SIM kartu viazanú na moju identitu už nepoužívam veľmi dlho. Takže to je niečo, čo v Čechách môžete urobiť ako v jednej z mála krajín v Európskej únii, kde sú ešte dovolené anonymné SIM karty. Right, you go, oh, well, I've got VPNs and I've got these things that they're blocking this, I'm using ad blockers, and I've got a hardened browser and whatever. That's not the goal.
Acting in secret is not freedom, right? It's not the goal. So there are choices that we have on an individual level. And then there are also bigger choices, like which parties we vote for, which NGOs we support, because these tools and our rights need to be protected in the parliaments. Even if you say, I have nothing to hide, which I don't believe is true for anyone, but even if you think that, it's a question of solidarity to protect those that might be more at risk and that do have something to hide. Elon Musk's promised release of internal documents dubbed the Twitter files. There's so much pressure from all sides. The word blacklist is not my word. That's the Twitter internal word. Je to docela historický moment, kdy se mají tyhle velké platformy podřídit unijním tvrdým pravidlům. We can't truly serve the public conversation as a corporation.